mnoho věcí na Zemi i ve vesmíru čeká na své odhalení, na své objevitele. V srdci Evropy k tomu přispívá instituce, která se nazývá Akademie věd České republiky. Akademii věd České republiky tvoří soustava veřejných výzkumných institucí. Hlavním posláním Akademie věd a jejich pracovišť je uskutečňovat základní výzkum v širokém spektru přírodních, technických, humanitních a sociálních věd. Tento výzkum, ať již svou povahou vysoce specializovaný nebo interdisciplinární, usiluje o rozvoj poznání na mezinárodní úrovni. Respektuje však přitom aktuální potřeby české společnosti a domácí kultury. Pracoviště Akademie věd se podílejí na vzdělávání, a to především výchovou mladých badatelů při uskutečňování doktorských studijních programů, ale i pedagogickou aktivitou svých pracovníků na vysokých školách. Akademie též rozvíjí spolupráci s aplikovaným výzkumem a průmyslem. Řada společných mezinárodních projektů i výměny pracovníků se zahraničními partnerskými institucemi upevňují zapojení české vědy do mezinárodního kontextu. Historie Akademie věd sahá do dávné minulosti a v různých obdobích si nacházela svými úspěchy cestu ke světové vědecké komunitě. Svědčí o tom například udělení Nobelovy ceny za polarografii. Světového uznání se dostalo vynálezu kontaktních čoček. V současnosti jsou vysoce ceněny objevy nových látek působících proti virům. Každý den si klademe spoustu otázek. Například, odkud jsme přišli. Přemýšlíme nad odvěkou otázkou, co jsme vlastně zač, jak a co nás ovlivňuje. Nedává nám spát, na jakých principech funguje náš život i život kolem nás. Zajímá nás prostředí, které nás obklopuje. Neustále přemýšlíme i nad zdroji ekologicky čisté energie. Vzhlížíme však i ke hvězdám. Nejvyšším samosprávným orgánem Akademie věd je akademický sněm. Ze 2/3 ho tvoří zástupci všech ústavů, dále reprezentanti vysokých škol, státní správy, podnikatelských kruhů a významné osobnosti. Výkonným orgánem Akademie je Akademická rada v čele s předsedou Akademie věd. Tyto celoakademické orgány jsou voleny vždy na 4leté období. Akademie věd je financována především ze státního rozpočtu. Způsob financování vědecké práce v Akademii odpovídá běžným mezinárodním standardům. Vedle přímých dotací ze státního rozpočtu jednotlivé ústavy získávají další finanční zdroje účastí na domácích a zahraničních programech. Akademii věd České republiky tvoří soustava veřejných výzkumných institucí. Akademie věd České republiky. Věda pro život.